Takže budeme doufat, že se nám vrátí účastníci z posledního coffee breaku, protože toto je věc, o které se bude teď přednášet, která spousty z vás potrápila na jaře, někoho více, někoho méně, někoho až natolik, že to vyřadilo jeho zákazníky na pár dní z online života. Takže virus Motherfucker, bezpečnost v sítích, první bude přednášet pan Martin Krachtochvíl ze společnosti Skvělý.net a po něm nastoupí Lukáš Hofman ze společnosti Eurosignál. Máme pro tento virus také český výraz, hezký mamopich. Takže jestli jsme připraveni, můžeme začít. Dobrý večer, dámy a pánové. Já vám dneska budu povídat o viru Motherfucker a zabezpečení bezdrátových sítí a eventuálně o trošku o virech obecně, které se šířily bezdrátové síti. A zeptám se na začátek své přednášky, kdo z vás se setkal s Motherfuckerem? Tak, to je dobře, takže jsem tu správně. A komu z vás to složilo páteřní síť? Kdo se přizná? Tak. Tak jste na tom celku dobře, znám sítě, které padly celý. V podstatě, já provozuji síť přibližně o 3000 zákaznících, které máme na bezdrátu. Převážně používáme systém AirOS. AirOS je Linuxový systém, to asi všichni víte. A Linux je fajn systém, AirOS už tak fajn není, ale dejme tomu, co se týká bezdrátu, funguje bezvadně, co se týká bezpečnosti, je na tom trošku hůř. Tak nejdřív si řekneme obecně, co potřebuje vir k tomu, aby se nějakým způsobem šířil. V podstatě vir zneužije toho, že, nebo tvůrce viru, že ví víc, než vědí správci a nějakým způsobem je překvapí a přivlastní si jejich systém a začne nějakým způsobem používat. Co potřebuje virus k šíření? Potřebuje nějaký vstup do systému. To je nějakým způsobem násilím, dejme tomu hrubou sílou, kdy testuje vaše zařízení na hesla, aby se dostal do systému. To trvá dlouho, zvlášť pokud máte nastavený jiný uživatelský jméno než standardní. A dál se virus může dostat do vašeho systému nějakou bezpečnostní dírou, to znamená odpadá nějaký zdlouhavý proces otvírání dveří a vlastně ten virus se dostává do vašeho systému téměř i hned. Eventuálně další možnost, kterou si musíte uvědomit, je, že vir nemusí být psaný v úvozovkách obecně na celý internet, ale může být psán přímo proti vaší síti. A zvlášť pokud používáte nějaký univerzální hesla, tak ten, kdo vám chce škodit, využije to vaše univerzální heslo, pokud ho nějakým způsobem zjistí a napíše nebo modifikuje daný vir přímo pro vás. To znamená, že budete mít zabezpečený zařízení, ale on se prostě do toho dostane, protože zná to vaše heslo nebo ho nějakým způsobem prostě louskne, zjistí. Dál ten vir, pokud je ve vašem systému, tak musí nějakým způsobem pracovat. Záleží, jaký prostředí mu připravíte nebo umožníte, aby v něm pracoval. Pokud mu tam necháte plnohodnotný systém, třeba Linux, se všema možnostma, spoustu příkazů pro šíření, to znamená, necháte mu tam Telnet, necháte mu tam SSHčko, necháte mu tam VGET, Karl, aby se mohl šířit, Netcat nebo jiné podobné nízkourovňové utility, tak ten vir se prostě bude nějakým způsobem jednoduše šířit a nemusí si je nést sebou. A pak také musí mít ten vir možnost se někam šířit, to znamená, pokud budete mít otevřený přístup kamkoliv, tak ten vir prostě pak projde jak nůž máslem. To je tak obecně k těm virům. A já ještě než začnu mluvit o Motherfuckeru, tak nejdřív pohovořím o Skynetu. Skynet zneužíval první díru v AirOSu, šířil se v roce 2011. To je vlastně první případ, kdy byl znám jako virus pro nějaký bezdrátový zařízení. A v podstatě ten virus zneužil dvě věci. Tvůrci systému, to znamená tvůrci firméru, společnost Ubiquity, měla ve firméru ladící stránku na prostě adrese admin.cgi na daný adrese nebo web serveru toho zařízení. A ta stránka umožňovala bez problémů pouštět jakýkoliv Linuxový příkaz a vracela tam výstup. To znamená, pokud jste si chtěli něco ladit, nemuseli jste získat přístup telnetem, SSHčkem, ale přístup na tu stránku. A to by ještě nebylo tak úplně špatně, tam byla zamýšlená nebo respektive byla chráněná heslem. Ale nastala díra v zabezpečení webserveru,
daného AirOSu, kde vlastně v konfiguraci bylo zapsáno, že všechno, co končí .gif nebo .jpeg, tak to nevyžaduje jméno a heslo. A v podstatě, pokud se zadala ta adresa admin.cgi/.gif, tak ten web, v podstatě web server umožnil naštění té stránky bez znalosti jména a hesla. A v tom okamžiku jakýkoliv požadavek na tuto stránku, a pokud byl odeslán požadavkem post, tak byl to stránku vykonány bez znalosti jména a hesla, to znamená, ten virus získal přístup do systému. A vir se takovýmhle způsobem teda oťukával všechny zařízení v síti podle nějakého klíče, kdy procházely ty IP adresy, a tam, kde odpovídal ten web server, zkusil nahrát na tu stránku svůj příkaz. Ten příkaz byl v podstatě jednoduchý, jenom aby se zapsal do systému, stáhnul si tady sám sebe a rozbalil se v systému, systém infikoval a začal se šířit dál. A v podstatě výhoda, nebo výhoda, dobrá vlastnost Skynetu, jestli se dá říct, nedělala nic jiného, než že se šířil. Šířil se tak nešikovně, že přibližně za den 24 až 28 hodin a v podstatě vyčerpal prostředky zařízení a zařízení se restartovalo. A zařízení se restartlo a tím se dalo na to přijít a to bylo v podstatě jediné, čím vám škodilo, to znamená restartovali se vám spoje. A druhá, já teď mám špatně napsaný nadpis, to nebyl Skynet, ale to byl Motherfucker, druhá díra v AirOSu, ta byla trošičku náročnější. Vstup do systému vlastně způsobila chyba ve web serveru, kdy vy jste dali nahrát jakoby nějaký soubor tomu web serveru v podstatě pomocí požadavků a web server neskontroloval uživatelské jméno a heslo a ten soubor prostě nahrál do toho zařízení. A nahrálo tak nešťastně, že vy jste v tom požadavku mohli určit cestu, kam se má nahrát do file systému. Tady selhalo, řekněme, ten firmware od Ubiquity v tom způsobu, že neměl uživatelský práva, to znamená web server neběžel jako nějaký uživatel, ale běžel pod rootem a v tom okamžiku mohl zapsat cokoliv kamkoliv do file systému. Toho zneužil prostě ten virus Motherfucker, nahrál si vlastní etc password, čím získal přístup jakoby uživatel heslo a mohl se nějakým způsobem nahrát do systému. Respektive on se tam takhle i nahrál, ale nespustil se a následně se pomocí SSH přístupu nebo Telnetu, záleželo, jaká modifikace tam byla, protože jich bylo několik, tak se zkoušel prostě do toho systému dostat a spustit a pak se šířil dál. Ještě tam bylo na tom zvlášť na tom Motherfuckeru, aby se mohl šířit, tak potřeboval utilitu Karl. A ten vir ji neměl v sobě, respektive nemohl jí mít v sobě, protože se nevešel do toho do té persistentní paměti v UBNT, tak to bylo řešeno tak, že ten vir si stahoval ten Karl při každém svým spuštění normálně z webu, z dostupných stránek, to znamená, nahrála se část viru, stáhnul si všechno, co potřeboval pro svoji funkci a začal se šířit dál. Jakým způsobem se dalo zabezpečit přístup toho Motherfuckeru? V podstatě to byla oprava toho web serveru, respektive CGI, jakoby binárky, která řešila PHP 2 verzi na tom, v tom firmwareu. Tak v podstatě zabezpečení AirOSu. Co dělal výrobce poté, když přišel na Skyneta? Odstranil binárku NC a odstranil stránku admin CGI s firmwarem, aby zabezpečil zařízení. U Motherfuckeru opravili ten PHP 2, ten binární soubor a v podstatě tím eliminovali možnost té chyby a později ještě zakázali vlastní skripty, aby se ty viry tolik nešířily. Jak jsme na to přišli my? V podstatě u Skynetu jsme zjistili, že se nám restartují zařízení a pak jsme si sestavili vlastní firmware, aby jsme mohli jakoby se bránili těm věcem. U Motherfuckeru jsme to vyřešili jinak, tam jsme jenom současný firmware rozbalili, nahráli jsme si do něj soubor shield.gz, což je v podstatě opravený ten CGI skript toho pro běh web serveru a nahrál se jenom do persistentní paměti a tím byl zabezpečený zařízení. Eventuálně pak jsme modifikovali celý firmware, aby jsme to nedělali tím skriptem. Mimochodem ten skript shield.cgi jsme dali členům ISP Aliance k dispozici, takže si mohli zabezpečit svý zařízení bez nutnosti upgradeu firmwareu.
A teď nastává ta hlavní otázka, jak zabezpečit svoji síť. Myslete na důležité věci. Vaše zařízení jsou děravý a budou. Nebudou nikdy dokonalý. To znamená, vždycky v nich pouštějte firewall a chraňte si management. Management si puste aspoň na jiný port, nenechávejte ho na defaultní 80 nebo 443 a zabezpečte si přístup do managementu. Určite si buď úplně nejlépe nějakou administrativní VLANu a management puste na té dané VLANě, ale to ne každý zařízení umí nebo nejste schopný udělat. Nebo si aspoň omezte přístup na nějaký IP rozsahy, nechte si nějaký rozsah vaší třeba kanceláře nebo vašeho proxy serveru a pouze z toho povolte přístup do managementu těch zařízení. Tím si zajistíte, že do toho managementu, i když bude děravý, budete mít přístup jenom vy a pokud vám nikdo nenapadne tu vaši přímo tu centrální síť, odkud vy řídíte ty zařízení, tak jste víceméně chráněni. Proti motherfuckeru vlastně nám se nestalo nic, byly zavírované pouze zařízení zákazníků, který ho měli ve své správě, ty nám ho nosili, že jim to nefunguje. Ty, co jsme měli pod správou my, díky firewallu jsme byli v klidu a následně jsme si tam dodali tu opravu. A monitorujte určitě provoz, který vám odchází ze sítě a vyhodnocujte logy. Pokud vám bude, se stane něco jednou na síti, může to být náhoda, pokud se vám něco děje dvakrát, třikrát za sebou, náhoda to není. Restartuje se vám zařízení, začíná se vám vypínat někde webový management, u toho motherfuckeru to bylo jasný, tak prostě to je signál k tomu, že je něco špatně a zkoumejte to. Zkoumejte ty zařízení, neměňte kus za kus, nebo respektive ano, zařízení přestane fungovat, dejte tam nový, vemte si to, co vám se rozbilo, přestalo odpovídat web management k sobě a nějakým způsobem ho zkoumejte u sebe v kanceláři, koukejte, jestli generuje nějaký nechtěný provoz a podle toho zjistíte, hele, tam se něco dostalo a pak zkoumejte proč. A když jsme u té hromadné zprávy, já jsem na začátku zmínil ještě tu věc, že může být napsaný vir přímo proti vaší síti a může mít znalost vašeho hesla. Schválně otázka, jak dlouho vám trvá změnit heslo v jednom zařízení? Minuta, půl minuta, když to vyklikáte, změníte. Jak dlouho vám bude trvat, než změníte hesla u nějakých 1000, 2000 zařízení? Jo, tak na tohle to myslete, eventuálně můžete myslet dál, když se vám to všechno vyrezetuje, dlouho vám to bude trvat, než to nastavíte zpátky. A určitě doporučuji napsat nějakou si hromadnou zprávu nebo využít nějakou aplikaci, ale o tom už pohovoří kolega, který vám řekne víc a dotazy budou potom až nakonec. Tak, dobrý den, jmenuji se Lukáš Hofman, pracuji v síti Eurosignál a rád bych vám řekl, jak to u nás zhruba probíhalo. ISP se zabýváme od roku 2002, pokrýváme nějaký střední Čechy přibližně plus Prahu. V roce 2009 vstoupili na trh Ubiquity s různými 5 gigy i 2.4. Postupně jsme začali nasazovat. Dneska naše síť čítá přes 7000 aktivních zařízení, včetně našich APček i klientů. Páteř jako takovou na Ubiquitách řešenou nemáme, to máme na jiné technologii, takže tý se to v zásadě netýkalo. Jak k tomu všemu došlo? Přišlo napadení přes klientské zařízení, které mělo přístup do internetu, neměli jsme ho ani pod svojí vlastní správou. Předpokládám, že tohle to bylo jedna z mála, nebo teda jedna z cest, která takhle dopadla všechny, na který to zaútočilo. Naše APčka přístup do internetu nemají, mají svůj oddělený dohled, oddělený management, nicméně přesto, jak byl vir napsaný, tak se nějakým způsobem se mu tam podařilo dostat a jak se to tam rozšířilo, tak už to jelo jak vir v zásadě. Chyba ve viru, která byla napsaná, nebo chyba, byla tam věc, že pokud bylo zařízení v bridži pouze a nebylo jako router nastavený, tak vir po infikování zakázal některé porty a po x hodinách si zkusil na každé zařízení, jestli je ještě napadnutelný nebo ne znovu. Pokud bylo, tak dotčené zařízení vyresetoval. Tím, že na bridžovaných APčkách
nezafungovalo to primární zavření portů, tak se po nějakých, tuším, 8,5 hodinách stalo, že začaly mizet APčka ze sítě a šly do defaultu. Už v pátek 13., kdy to vypuklo, tak někdy večer jsme začali jako monitorovat náhodný restarty APček po celé síti. Nebylo tomu, po prozkoumání jsme na nic zásadního nepřišli, i po přihlášení na APčko se nějak zvláštně nechovalo, nebylo to pořádně vidět a tiše to čekalo na druhý den. Když jsme se ráno v sobotu zbudili, hromadně začaly mizet mezi 8. a 9. ráno krásně všechny APčka, nebo postupně APčka ze sítě. Tou dobou ještě Amerika spala, takže tam, kde to bylo nejvíc cílený, tak tam se to nějak jako úplně, těch se to netýkalo, ty ještě byly v klídku, v postýlce. Začali jsme hledat problém, když jsme nějakým způsobem našli, že se tam něco šíří. Stáhli jsme si ten vir, začali jsme hledat, co dělá vlastně, jak funguje. Na základě toho jsme se smolili antivir, nějaký základní, který jenom to nějakým způsobem léčil, plus bránil tomu dalšímu šíření, což znamenalo v rychlosti změny portů a nějakým způsobem promazání toho file systému, kam se to nahrálo. Bohužel už se to samozřejmě tou dobou některých APček nedalo vyléčit, protože byly vyresetovaný v defaultu díky té chybě, která tam byla. Díky zálohám, který pravidelně provádíme, nebyl problém obnovit síť v jednotkách hodin. I ty APčka, které byly napadeny a vyresetované, tak se stačilo přihlásit na nejbližší router, zjistit MAC adresu. Podle MAC adresy jsme věděli, jakou má mít IPinu. Nahrálo se tam konfigurace a bylo vyléčeno a jelo se dál. V průběhu toho se samozřejmě vylepšoval antivir. Dělali jsme si podpůrné skripty pro to, aby jsme nemuseli všechno dělat manuálně. Začalo se pak automatizovat nějakým způsobem. To všechno to postupně přinášelo během celého dne. Co se klientů týká, od sobotního rána, kdy začali vypadávat, začali volat, proč to nejde, co se děje. Někteří to brali úplně v pohodě, když se řeklo, hele, nějaký velký průšvih, máme vir, který napadává globálně půlku světa, tak řekli, jo, dobrý, hele, tak v pohodě, já jdu na houby, pustím si televizi, půjdu posekat trávu, nebo prostě bylo to v pohodě. Což samozřejmě v neděli už zase tak dobrý nebylo, postupem času jako přitvrzovali, ale v zásadě jako schroupli to dobře. Antivir jel i přes klienty, někteří už se přeléčili, ale někteří to samozřejmě odnesli v té první vlně. Dali se obnovovat, předpokládám těch, kteří se to týkalo, tak přišli na to, že když se v zařízení vyresetovalo do defaultu, stačilo si zapnout na vysílání SSID UBNT, nachytalo se vám třeba z takového berouna 800, no to ne, kecal, tak stovka zařízení klidně. Pak člověk jenom vybíral MAC adresy a opět díky tomu, že zálohujeme i klientské zařízení, dalo se nastavit IPčko, nahrála se konfigurace a šlo se dál. Měli jsme i možnost, no, že samozřejmě týkalo se to poměrně velkého množství lidí, sepsali jsme návod, jak si obnovit zařízení sám, dali jsme klientům k dispozici v našem portálu konfigurační soubor plus nějaký teda jednoduchý návod. Někteří se z toho cítili trošičku dotčení, že jako jak si to mají stáhnout, když nemají internet a tohle, ale pak by mě zajímalo, jak se o tom dozvěděli vůbec, že to tam je. Nicméně spoustě lidem to pomohlo, nám to ulehčilo práci, jim to urychlilo obnovení. Problém nastal s klienty, kteří mají vlastní hesla, vlastní zabezpečení nebo zabezpečení APček. Těm jsme nemohli zálohovat zařízení, čili tam nastal problém s tím, že buď jsme jim museli říct, kam se mají připojit, jak se mají připojit, zase jim sdělovat VPA klíče a podobné záležitosti bylo nepříjemné trošku, takže by bylo jednodušší k ním dojet, což taky není úplně jednoduchý a bylo to pomalý tohleto. Nicméně to procento lidí, kteří měli vlastní hesla, se tímhletím velmi, velmi zmenšilo a po tom útoku dneska nemáme přístup
do jednotek kusů zařízení. V zásadě suma sumárum, měli jsme během sobotního dopoledne opravenou síť, museli jsme vjet k celým dům vysílačům, což bylo velmi pohodlný a rychlý. Spravovaní klienti námi jeli do nějakých 2-3 dnů. Obětí lidí, kteří se třeba vyresetovali v zápalu boje i domácí Wi-Finu, to už bylo samozřejmě na díl. Když se hold nedrželi návodu, tak to bylo trošku nešťastný. Zároveň se zvýšilo zabezpečení všech zařízení, nejen APček, ale i klientských koncových zařízení. Tady je vidět část sítě bezdrátový, je to někdy tady toho 14. ráno, tady nešmejdí myš, jo už, je tady propad o nějakých 2-2,5 tisíce zařízení, postupně se to vracelo. Dostali jsme se na tu normu po nějakých 3-4 dnech bajvočko, zpátky na úplně plný počet jsme se nedostali nikdy, protože už jsme překonfigurovávali ty zařízení i rovnou třeba do bridge, do routeru místo do bridge, takže výsledné číslo bylo menší. Co útok přines? Vyzkoušeli jsme si, jak fungujeme v krizové situaci, že si můžeme zlepšit zabezpečení vždycky. Nicméně rozšířili jsme si velmi slušně správu zařízení. Dneska jsme schopni měnit hesla, jak kolega tady přednes, během pár minut v celé síti u všech x tisíc zařízení, zapnout, vypnout jakoukoliv službu. Není k tomu potřeba žádných rebootů a není k tomu hlavně potřeba air control, který je napsaný v Javě, kterou úplně ne každý má rád. Zálohování vyplatilo se, velmi se vyplatilo a podrobná dokumentace sítě, ta se taky ukázala, že v tomhle tom ohledu, kdybychom to neměli, tak se v tom možná topíme ještě dneska. Jestli máte nějaké dotazy na mě nebo na kolegu, poprosím hostesku. Kdybyste vydrželi chvíličku, aby to bylo slyšet na tom záznamu. A... Zdravím. Funguje to. Zdravím. Ještě po této zkušenosti budete pokračovat s ubiquitama? Myslím si, že nemám důvod přejít k něčemu jinému. Jo, a neobáváte se, že třeba někdy v budoucnu vlastně nastane stejná úplně situace s tímhle tím? Vyloučit to nejde, stejně tak, jako se napadají Windowsy, napadá se Android, napadá se iOS, napadá se Ubiquity. Může se jednou napadnout Mikrotik, jestli narážíte, předpokládám tímhle směrem. Nikdo neví, kdy co přijde, kde se najde nějaký exploit. Tady třeba byl smutný příběh od Ubiquity, jejich laxnost, že vydali záplatu 3/4 roku před tím útokem a v changelogu bylo jenom napsáno oprava nějakého zabezpečení, než aby tam napsali, hele, bacha, kritická chyba, updateujte. Což samozřejmě jako vedlo potom k tomu masovému rozšíření, který celosvětově činilo desítky a stovky tisíc zařízení. Nejen, myslím, že u nás to bylo ještě docela malý procento v zásadě. Já bych to ještě rád doplnil v tom smyslu, že u každého zařízení musíte počítat s tím, že bude děravý a na vás je jako na správce sítě, abyste znesnadnili možnost existence toho viru. To znamená, vždycky myslete na ten firewall, myslete na jiný porty a nastavte prostředí takový, jaký ten vir neočekává. Žít v představě, že váš systém je bezpečný, je naivní a dřív nebo později se vám to vymstí, buď v roce 2011, 2016 nebo třeba 2021. Ještě nějaký dotaz? Žádný, takže pánové, já vám moc krát děkuji. A doufám, že je tady někdo.